Čau, s vama Damir Pomir, a zlomena ruka. Tak dneska mám náramek parkourové firmy. Tak, i jak jsem zlomil ruku, já jsem při fotbale dělal parkour a jsem zakopl o někoho a jsem spadl takhle. Já jsem úplně takhle jsem spadl a mě křupla tady kost. No takže rozbalíme ten náramek. Už jsem se s levačkou tak hodně naučil. Takhle vezmeme. Takhle rozstříhneme. Už to mám. Tady. Tak vydíráme. Ten náramek jsem moc chtěl, protože to je od parkourové značky a já dělám parkour. A můj kamarád taky má, ten Markus má taky od Ninja Domu, ten taky náramek a ten je napsáno tady, to je youtuber. Tak, už jsem skoro to rozbalil. Ještě trochu. Nadříznout. Automaticky nadříznout. Tam není náramek, doufám, ne. Tady něco mám. Co to je? Jo, je taková maličká kartička. Tak. Je mapa. Tak, teď si to rozstříhneme. Jo, tam mám ten náramek. Oh yeah, parkour. Různý triky. Parkourový tahák. Co tam mám? Tak, jak se to rozbalí? Chci být parkouristou. Cože, ten je na mě malý? Ne, není. Náramek Injured Movement. Tady je značka Injured Movement. Oh, barevné triky Taryho. Tak, co mám tady v bílé? Můžu jako... Thank you.
ještě mám něco otevírat. No. To byl tip. Takže s váma byl Damir Komir. Náramek a zlomená ruka. Barevné triky. S vámi byl Damir Komir, tak čau. Dávajte si lajkujte.